Tak jo, děkuji. Tak čau, tak čau. Děkuji. Dneska byla pařba. Tak. Děkuji, tak já už půjdu, jo. Tak jo, odomkneme, co to? Máš takovou rozbitou branku. Co máš potřebuje? Máš rozbitou branku, nejde otevřít. Lukáš? Zkus to. No jo. Ty vole, vydrž duplo klíč. Jo, dobře. Tak, tady je, tak. Teď ti odemknu. Tak, hrač dál. Tak můžeš jít, ne? Jo, dobře, děkuji. No, super, paráda, tak. Tak dám si do kapcí. Tak. Co? Co děje? Já budu potřebovat taky klíč, koukám. A máma někde tady kapce, mám tam hodně věcí, tak se to... Ty vole, tak jak dlouho to bude ještě trvat, ty koko? Tak, tady si kapce. Super, hřeben. Chroup. Nějaká věc, lízo, daleko vhled. Co to může být? Co tady? Ježiš, to je vodka, to nikomu neukazovat. Tak, ono. Ježiš, počkej. Ale je problém, ježiš, jsem na to, ty vole, jdu za tím debilem, ty vole. Ty vole, tak kde máš ten klíčku? Nemůžu ho najít. No tady je, vole, jsi slepej, jak. A jdu spát. Tak jo, děkuji. No, bože, a už jdi. Tak jo. Klíč. No, výborně. No, tak to mě pojď. Nebyla. Tak se jdem na to podívat, takže je to v kanalizaci, tak to zkusíme nejdřív vyrvat, jo? Tak to zkusím rvát, jo, takže... Zkus to, tak. Já půjdu velký. Já vezmu tady nějakou tyčku, nebo se tady zkusím to vyšpárat. Kamaráde, to ti přeju. Víš, co mě napadlo, já to zkusím radši, jo? To je spolu celý. No? Tak já to zkusím vyrvat, jo? Zkus to vyrvat. No, tak to asi nejde. No, nevím, ale ono je to tam připet. Není to zemí, no. Co je? Tak nůž, bože, nůž. No. Vy je... Počkej, já jdu pro nářadí, ty vole. Nejbory. Tak, podívej, tak. Tak, tady mám... Rábě. No, kurva. No, když tam nebude, tak si to zrovna nářadí. Tak zkusíme, tady to, vojbač. Tak to se nepovedlo. Tam spadne všechno, ty jo. No tak, jdeš. Jo. Tak zkusíme. Co to je? Myslím, že to je nějaká stoupačka možná, nebo nevím, ale... Jasně, počkej, nějaká... já dojdu pro nějaký, nějakou věc tady ze skládky, co máme vedle. A hodiny? No. Tíkaj? Netíkaj, nefungujou. Jo. A tady je, tyč. Tyčka. Hele. Já nesu nějakou tyčku. Ty jo, co to máš? Tady máš tyčku. Tak, a teď to mám jako zvednout, jo. No. Tak jo, tak spojštím, tak spojštím. Tak a to... Ty krávo. Ty jo. Vole, tam je nějak velká zma, vole. No, co tam skutky koukám. No. Ale dobrý, zvedli jsme to. No, tak tam díhel. Tak počkej, tam půjdu. Ty... No, tak teď to vypnout. Tady, nahazuju věci. No, tak pač. Co vnitřej klíč. Klíč. Nepadej. No. Jelenku. Kámo, nebudeš mi věřit, ale ten klíč hamtnul zase dolů. Tak tam asi budeš muset zase sjet. Podívej, je tamhle. To asi bychom mohli vylovit i svým vlastním tělem. No. Tak vydrž. Tak jo, počkej. Čekám. Tak, to si to tam vezmu, tak no kur, ať to svítí, tak teď jsem si tam i já zasprejím to. No tak to nejde, nejde, kámo, pomoc, a chudno. Tak to se mi nevydařilo. No tak pojď hele, jdeme dolů, do kanálu. Tak tady na. Dělej, vem si ho, ty vole. Děkuji. No, ty vole, a ty. Hej, pomoc mi, ty debile. Ty vole, ty jsi kretem, ty vole, ty tak. Ty vole, já ji nemůžu, ty vole, já ji nezatáhnu ani zpátky. Hned mi pomoci, ty vole, já jsem tam uvězněnej, zaspačírova. Pane, jo, to počkej, jdu. No, ty vole, pojď nahoru. To jsi mi pomohl, ty vole. No to je, dáte lé prdeli. Kámo. Počkej. Jo. Nazdar. Počkej, dám ti. No, ty už jsi tady, jo. Tak počkej, tak musíme spolu, tak, zkusíme to spolu. Tak. Počkej, šup. No.
Dobrý, tak pora. Tak, jej, jsme to vyřešili, ale teď se to, teď to nějak ze sebe schodit, ty vole. Ježiš. Tak. Vyřešili jsme to dobře. Hezky. Tak, super. Teď to snad, teď to jenom zaklopit, ten kanál. Tak. No. Dobrý, no. Tak, teď to ještě tamhle musíme upravit. Tak, podívej. Tak. Vrátit tam. Tak, jasný. Super. No, paráda, jsme dobrý. Tak. Děkuji. A teď už bys asi možná mohl dojít domů. Jasný. Tak, počkej, já se raději ještě ujistím. Tak. Čau. Ach jo, tak to bude asi... Další, tak to bude asi na hodně dlouho, kamarády. To jsi úplně, to jsem netučil, jaký jsi takový debil. No, nazdar. Ale se spadlo. No jo,